informacyjną. Aż mnie poderał sił. Ciufinko, ciufinko, to jest dialog jako, jo? Ciufinko, ciufinko, drahá. Ciufinko, plná žáru, žáru. Vyslyš mou malinkou prosbu, jenž hraju ti na kytáru. Bumej, bumej, do starý, jdi s tím svým kytárem pryč, nebo já zavolám fotra a on ti rakope řiť. Ďulfínko, ďulfínko, drahá, ty musíš mou ženou být. Víš, jak to v tom světě bývá, neměl bych srdci svém klid. A teď jsem se i ty dojulíčky. Běž vodu dát. Hru na tě kus nočníku, ale v obsah nočníku. Ne, to končí. A pak ti zaspívám dál. To je zamilovaná, já jsem mu dal všem holkám. Je hodně, hodně zamilovaná. Ďulfínka, co to je za blbý jméno? Ne, pičově. Ďulfínka. Ježiš, já se nám trhá ten obchodní. Jedna z vás chtěl být to prakticky a na kříži svěrná věc. Přijde na spás, tačí, aby se jí dral. A je tak chvíli dlouho nečeká. Ujzi já. Ujzi já.